Závislosti jsou jakási přirozená vlastnost. Je přirozený chtít mít uznání lidí a, a nesmí to být patologický. pak se se mě stane prostě člověk, který začne být uh, vlastně rizikový pro to okolí. Že? A dokonce i velice bohatí lidi jako přijdou úplně o všechno třeba. Mě to zrovna převádí na jako, jako no, psychologickou nebo filozofickou otázku, že jsem se vlastně sám sebe párkrát ptal, jestli je možný, aby jako, člověk byl úplně bez závislostí. Jo? A ať už jdeme přesně do těch možná málo škodlivých, já vlastně nevím, jo, jako závislost jo, na jídle nebo na uznání ostatních. Jako, že vlastně, pokud jdeme až do tady těch těch, tak já vlastně mám pocit, že neznám moc lidí, který by byli opravdu až do takovýchhle úrovně, jako že by nepotřebovali vůbec nic, nebo by neměli tu svůj velmi v úzovkách jako drogu, kterou oni, oni, mají rádi. Jsem nedávno jsem pohoršil nějakou skupinu, jsem přednášel, tak jsem eh, na začátku říkal, každý máme svůj kokain nebo heroin. Hmm. <těk> eh, samozřejmě obrazně, ale eh, závislosti jsou jakási přirozená vlastnost a teď mi říkáme celá řada těch věcí, co, co člověk <těk> dělá nebo kde se pohybuje v nějakém chování, tak to, co je potřeba, jak si pomoct lidem, aby aby se to nep nepřeklopilo do nějakého patologického vzorce, nebo jak to říct, to znamená do nějakého už nemocného typu chování. Jo. Mm -hmm. Si půjdu jednou za čas setřít los. Za mě je to hloupost, já, já to nedělám, ale není na tom nic blbýho. Mm -hmm. A když budu těch losů kupovat denně 10, tak už to začne být problém a začnu chodit do kasína a prohrávám tam denně tisíce korun, tak se dostanu do, do velkého problému samozřejmě. A dokonce i velice bohatí lidi jako přijdou úplně o všechno třeba. Extrémně dokonce. Bohatí lidi přijdou úplně o všechno. <těk> Takže to je, to je asi ta vždycky o té míře. Jo? Jestli je to No v jakýmkoliv lidským chování, od sexu přes, přes potřebu uznání lidí, když kdy, jako je přirozený chtít mít uznání lidí a, a nesmí to být patologický, pak se se mě stane prostě člověk, který začne být uh, vlastně rizikový pro to okolí.